Lander. Decent points advantage here. 108. Yes, that's the lead. Huge lead. And Mika Koryakoski. Oh, he's tumbled before the outrun. Now you can see what he's doing. He's just saying, I don't believe it. I've given my chance away. Because they've got to knock him down on the points. Look at this. 127.5. And they've taken as few points as they dare. He's got the lead, but he's missing at least 18 points. He got the telemark, the right ski counts out, he can't hold his balance, and he is so close to the outrun line. There it is. Ačkoliv se hovořilo, že ani jeden ze závodníků nemá žádné vážnější zranění. Uvidíme, čeho se dočkáme v dalších závodech, jestli Vidhalzel nastoupí na start v soutěži družstev. Andy Goldberger má tady velkou formu. Ne. Tak i Goldberger padá. I Goldberger padá. Nakonec to neudržel. Tony Inauer kontroluje pohledem, jestli je Goldy v pořádku. Ale myslím, že za ten pád rozhodně Andreas Goldberger nemůže. Det synes han var veldig bra i første. Det godt igjen, det her. Det en... Nei, det... Faller han nå? Hva faller han? Så faller han før fallgrensen. Til stor skuffelse for hundrevis av polakker som har kommet til bakken. Og millioner som ser etter henne i Polen. Jeg tenkte han kom til hoppet mye lenger enn det han gjorde. Og det hadde han vel sannsynligvis lyst til også selv. Og drar ut hoppet litt, og har ikke full balanse etter han er ferdig med å lande. Og applausen. Kommer her fordi at han reiser seg uten å være skadet. Vingler fælt der med skiene, har ikke kontroll og faller på 124,5. Det blir litt sånn når man prøver å tyne ut toppen mest mulig og trekke opp litt mot slutten og sånn, og da blir man litt ustabil akkurat i nedslaget, og så forplanter det seg bare utover i utkjøringen. Og så ser vi det her, og det er klart fall før fallgrensen. Tom Hilde falt etter fallgrensen. Skuffende for Polen, som har Malisch nå på sjette plass og kan oppleve at beste polak i dag ikke er blant de ti. Měl po prvním kole náskok více než, pardon, méně než 9 bodů, ale to je pořádná díra. Helvartovi stačí k vítězství výkon těsně pod 130 metrů. 127, 126 metrů by možná také stačilo, ale Helvart to nedokázal a podívejte se, co předvádí. Obrovský dramatický konec závodu a obrovská smůla pro Martina Helvárta. S největší pravděpodobností to psychicky neunesl. Martin Schmidt ještě pohledem kontroluje, jestli je Helvárt v pořádku. Přece jenom bylo by to příliš nefér radovat se v případě, že by se Helvárt nějak zranil. Ale Helvárt zdá se je v pořádku a Martin Schmidt se tak už bez problémů může radovat. Po třetí získal titul na Oberstdorfském můstku. Po 23. v kariéře zvítězí v závodě světového poháru. Ještě jednou se podívejme na ten Helvartův nepodařený skok. Už tady to vypadalo zlé a ten dopad mu vůbec nevyšel. Rozjeli se mu lyže, přílišný náklon a Helvart upadl ještě v tom vymezeném území, což znamená samozřejmě veliké velikánské srážky. Vidíte dokonce. Moto ima osebni rekord 203 metri letos iz Vikersunda, ko je prvič priletel 200-metrsko znamko. U težave Jumota, dobro se je vendarle išlo Japoncu. Smučka je sedaj nevarna, ki prihaja, nič mu ni, glavo ima po konci, kar pomeni, da se je Jumoto dobro izvil iz težav. Takole je dobil smuči v prsi in seveda, ko ni zračne blazine, je poleta konec. Potem se je potrebno samo rešiti, da ne doživiš kakšnega padca ala Valeri Kobeljev. Bodmer Nemčija, tekmovalec, ki ima osebni rekord zelo skromnih 189,5 metrov iz letošnjega Oberstdorfa.
Dva forma letosti Milana. Če prida, no in spet težave Bodmarja. Podobne težave. Mislim, da je to sedaj že tretjič ali četrtič. Vzdignjena glava pomeni, da je pri zavesti, da ni nič posebnega. Pazi se smučke, Bodmar. Hop! Dobro je, smučka ga je zgrešila. Skak Bodmar je obležal v izteku. Upajmo, da ni nič hujšega. De Federație Internațională de Schi, tocmai în ideea de a nu se ajunge prea departe în această direcție. Veteranul lumii icarilor moderne, cel care la vară va împlini 39 de ani, japonezul Noriaki Kasai, poartă astăzi numărul de concurs făcut celebru cu ani în urmă de Sven Hannawald, numărul 50. Eee! Noriaki, nu mă așteptam din partea ta. Atâta experiență are acest sportiv și iată-l căzând la revenirea pe sol. Antrenorul japonezilor foarte îngrijorat pentru că deja l-a pierdut pe Fumihisa Yumoto, cel care s-a accidentat la încheietura mâinii stângi după căderea în ședința de antrenament care a precedat această ședință de calificare. Noriaki a zburat bine, ca de obicei, hotărât, frumos, cu schiurile coplanare, a aterizat bine, dar ce s-a întâmplat? I s-au încălecat schiurile și nu cred însă că s-a putut accidenta prea serios, pentru că revenise pe sol de metri buni, viteza a început să se reducă și nu a căzut cumva... Ale ráda si to ještě chvilku vytrpí v uvozovkách. Elisa Johnsonová. Spojené státy americké. Se nám na chvilku ztratila a vypadá to, že se ztratila také ona sama. Protože ta délka nebude taková, aby Johnsonová mohla jít do vedení. 81 metr. A začalo foukat dozad. Důležitá věc před vyvrcholením dnešního závodu. Kde pak tohle není regulérní. A tady ještě hrábnutí do sněhu, tady budou velké ztráty. Elisa Johnsonová pokazila. Nejlepší Američankou bude tedy